Nové boty. Já. Aha. Ahoj. Co tady děláte? Nemám boty. Fakt, že ne. Ale my ti jdeme koupit, víš o tom? Víš? Juhu. Jdeme si je koupit. Tyto asi boty nepůjdou. Takový boty asi taky nepůjdou. Takovýhle boty asi taky nebudou. Co budeme dělat? Musíme jít do krámu. Víte o tom? V krámě je to hrůza. Všechno je tam za peníze. Ale neboj, vážně ne. Juhu, průbaháč. Ne, nebudeš, ale to je jedno. Juhu, tak jdeme, jdeš taky, jo? Jo. Juhu, jdeme. Darec! Nazdar! Chci boty, víš o tom? Jo, na ní. Juhu, já chci boty. Nike nebo Adidas? Nike. Prosím. Tak tady máš krásný Nike. Jo, já mám boty. Šachmat. Sakra. Mám tady boty nový, koukejte Nikeový. Haha. Hnusný. Jo, jsou hnusný prostě. Jo, jsou hnusný. Ano, jsou hnusný. Jo, ale prostě jsou hnusný. Ale já jsem tak hrdá, že jsou hnusný. Víte o tom? Víte o tom? Jo. Ale nechoď s těma botama furt. Ale oni jsou tak hnusný. Ale já vím, ale nemusíš to ukazovat. Nesmějte se mi. Nesmějte se mi. Ale půjdeme. Jsme debilové, víš? Dobrou. Jsou hnusný. Uč. Ale ty jsi Magor, víš o tom? Víš? Já vím. Co to je? Bláto. Ach jo. Mám nápad. Moje staré gumovky. Rychle. Prostě starý boty vždycky nejlepší, víte o tom? Spolupracovali já a dál nevím, co říct. Snad se vám to líbilo. Nešklé.